Ještě vám není ani 25, život máte před sebou a jste na pokraji zoufalství. Vaše dětství nebylo tak úplně špatné, akorát si nepamatujete, že by vám rodiče byli nějak blízcí. Třeba, že by s vámi probírali vaše pocity nebo řešili nějaké konkrétní situace. Cítíte, že se váš život ubírá nesprávným směrem, ale jste proti tomu pocitu naprosto bezmocný. Jste velmi emocionální typ a všechno, co se vám děje, i to, co se děje kolem vás, silně vnímáte i prožíváte. V životě máte vysoký nároky nejen na druhý lidi, ale hlavně na sebe, což vás vyčerpává přímo neskutečně. Často jste proto ve stresu a cítíte obrovskou úzkost. Neumíte si ale tyhle pocity dát do souvislosti s čímkoliv. Celkově si nevěříte. Už ve škole na Gimplu jste počítali matematický příklady pořád dokola, jenom abyste se přesvědčili, že to umíte. Přitom jste patřili k nejlepším ve třídě. Mezitím se necháte pokřtít. Jelikož se dostanete k letničním křesťanům, myslíte si, že důležitá je především vaše víra. Když budete dostatečně věřit, Bůh nedopustí, aby se vám děly nepříjemné věci. Nakonec církevní prostředí zklamaně opouštíte. Nic nepomáhá. Dostanete se do bludného kruhu a zdá se, že z něj není úniku. Stavy úzkosti se prohlubujou a vy se dostáváte až na samý dno. Nakonec se ocitnete v psychiatrické léčebně. Doufáte, že tady vám pomůžou. Od toho se snad léčebna jmenuje léčebna, ale omyl. Jeden velký omyl. Skutečnost na vás působí jako ledová sprcha. Nebo jako příliš horká sprcha. A vy přemýšlíte o tom, že právě vařící voda by byla řešením. Pustit si ji na hlavu, možná vám konečně praskne nějaká klíčová cévka v mozku a vy budete mít konečně klid. Ano, léčebna vám v uvozovkách dopomohla k tomu, že máte sebevražedné myšlenky. Necháváte se dobrovolně přikurtovat k posteli, abyste sami sobě neublížili. Nakonec už zbývá jen jediný. Skok z výšky. Vy se ale po několika hodinách, na něž si vůbec nevzpomínáte, dozvíte na chirurgii, že jste skočili pod auto. Jste překvapeni? Jak by ne? Probouzíte se zmatený a vůbec si nepamatujete, jak se ta nehoda stala. Bránu léčebny několikrát opouštíte, ale zase se sem vracíte jako nějaký bumerang. A místo, aby vám tady pomohli, považujou vás částečně za simulanta. Nakonec máte pocit, že z psychiatrické léčebny se můžete taky zbláznit úplně. Myšlenka na finální útěk přichází jako spása na poslední chvíli. Je to něco jako instinkt na té nejprimitivnější animální úrovni. Jde tady o jediný, zachránit si život. Vnitřní napětí a bezmoc se totiž zhmotnily v jednom momentu. Útěk. Najednou víte, že musíte odsud pryč. Nemyslitelný se stává skutečností, začínáte plánovat. Vaše naděje nadchází uprostřed večera. Slyšíte klíč v zámku? Když se střídali zdravotní sestry, zbystříte. Sestra otevírá dveře. Jsou to dveře do vašeho nového života. Sám sobě se posléze stanete tím nejlepším psychoterapeutem a co víc, rozhodnete se psychoterapii věnovat svůj další život a pomoct tak těm, kdo vás budou potřebovat. Začnou se dít věci, které vám berou dech.